ráno vstaneš a co jdeš udělat? No, co jdeš udělat? Jo, jdeš se vyčůrat, ale potom, co uděláš? Když do kuchyně, tak to je snad jasný, ne? Jo. Jako některý vás jdou na Facebook, jako jo, ale normální lidi To jako není náš případ. Nechodím na Facebook. Pardon. Jdu do kuchyně. Jo, a víš, co tam hledáš? Já to vím. Mlíko. Přesně tak. Mlíko a kuličky. A kuličky do mlíka. Tak to stejný. No a prostě hledáš to. To tady je. Hele, nevysmívej se nám. Hlavně, hele, řekni. Přesně tak, jako víš, teďka, jo, zavři tam křížek pravo nahoře, zavři si to v pohodě. Ne, nezavírej to, dokoukej Ale to. kráva bětka. Je jiná než všechny ostatní. Přesně tak. Ona má srdce. Veselá Síry. kráva, prostě síry. Co nám dává kráva? Maso. Je veselák. Maso, ještě maso. Mám kůži? No ale tahle kráva nedává maso. Tahle kráva nedává jenom mlíko. A já dobrý mlíko. Hele, nedokážeš si to představit, ale abys měl takhle, my máme statek, víš co tady, Nikolky, vole, paneláčku máme statek, hele, nahoře nad náma tam bydlí zrovna sova, ale to je jedno, tam nemusíme rozebírat, že? Ale hele, až ty budeš mít statek jako my, tak by ses měl asi naučit dojet, že? No určitě, jako, to je fakt jako důležitý pro statkování nebo lesní čarování, nebo to ne. Prostě je takhle. Návod, lehký návod, jak se ale správně jestli to pokazíš, uděláš to jinak, než jsme ti řekli teď. tak je to Ale, blbý. no, tak prostě potom nejsi Bětka se nasere a tady to bude lítat. Budou lítat Hrozně hadry. to tady bude lítat. Fakt jako nedělám Šminky srandu. budou lítat. My to moc dobře tady s Elňánkem známe. Ano. Fakt to není žádná prdel. Jo, Remňánek a Nikolka, to znají. Hele, prostě, a taky, než se začneš smát a teda nás nadávat, tak tyhle bětce Zabalit a odkačit si někam von to. Fakt to není žádná sranda. hele, to je fakt špatný, jako, potom už nejsi kamarád, jo, potom seš nepřítel, hlavně nepřítel tady bytušky, krávy bytušky. Hele, říkej furt jenom kráva bytuška, nic jiného. Hele, takže teď mi ti ukážem ten postup s Nikolkou, jak dojít. Vidíš, jak ty vemena? Vidíš ho? Jo, viděj ho, Vidíš to? Jsou 4. Cecíky jsou 4, je vemeno je 1, cecíky 4. Chytneš jedno, Pak druhý. pak třetí. A pak 4. Hele, Musíš tady to s tématem. no, vidíš, že to nám umíme. Vidíš, jak je to lehký. Hele, jo, jsou trošku tvrdší, že jo? Co? To je něco rozehřátý, že jo? To jako rozehřeješ, jo, kdyby si chtěl být, tak rozehřeješ hlať po pochvě vlastně, že jo? A Mhm. jdeš nahoru Přesně tak, a no. je to fajn, jako.